je v džangru. Jak to mám dát dohromady teď? To když se mi stane na úřadě, tak no, jak to tam patří, nevíte? No, tak... to je to, byste měli zakázat IT. Kolik to má tak centimetrů, nevíte? Měříme. Měříme to? To kalibrovaný? To má 3 krát 2. Dívej se, my jsme tam... Tak super, tak to tyhle... A ty stojí kolik? No, ale jo. A teď je to úplně profi. Pod pažu to dám. Tak díky. Tak pojď, máme desky a paní nám dá papír tady, prodá. To je na vlašák, že? Je papír, na který se dává vlašák. Pauzovací. Tak, paní, dobrý den. Tak, prosím, já mám pauzák a profi desky. Jo, a dále bych potřeboval, prosím vás, fix černý, tlustý černý fix a papíry. Tak to je krásný. A dále potřebujeme, paní, prosím vás, černý já fix. Já vás slyším, nemusíte křičet. Pardon, já jenom jsem nevěděl, že slyšíte. No, nevíte. Jo, a černý. Ten vlastně nemáte, takže... No, nemám. A kdy dojede zboží? Nevím. Díky moc, naskle no. Naskle. Pojdem. Dám si tady tu evodevý, vole. Víš, dneska je pondělí, takže vole, beru první. Pondělí, úterý, středa, čtvrtek, pátek jsou ta neděle. Na každý den mám jednu. Takže na zdraví. Tak, vole. No. Tak. Tak, kde jsi pět? Pět. Luft. Jo, tady vlastně takhle půjde luft. A tady bude vlastně potravina. Za štětky. Musím schovat. Štětky. Tak a nahoře teda, vole, tam udělám... Co? Štěpky. A jo, tak udláš. To je, vole, no. Štěpky, jo. Tak a máme hotovo. Na Borkovo udílo. Čau, vole, tady Borek z Borkovišo a vítám vás u dalšího dílu. Chcete vědět, co je u mě novýho? Tak mě osvítila můza po cestě z restaurace vynaleznout Borkův vynález. Jak jste mohli vidět, koupil jsem si desky, papír a fixy a načrtl jsem nákres. Pozval nás Karel na otvíračku vinného sklepa. No a k bílému vínu se nejvíc hodí co? Samozřejmě ryba. A já mám rád rybu zauzenou, takže jsem vymyslel, jak si zaudit rybu na dvoukoláku. Prostě Borkovo udidlo. A teď je ta nejdůležitější část, ne? Musím svůj vynález představit patentovému úřadu, aby mě to někdo nečorl, až se na to bude žívat. Pojdem. Ne. To je ono, tady, dívej. Dobrý den, Kovačka, já jsem objednaný. Ano, otevírám. Otevřete, díky. Dobrý, zdravíčko. Dobrý. Tam jezdího lidi z celé republiky? Jo? Pomalu z celého světa. Ty vole, fakt? Tak ten mazec. Jo, tady se můžu posadit, jo? Jo, jo. Super. A co vám můžu nabídnout? Já si dám slivovicu. Nebudu to zatím odevírat, zatemníme pak v okna, to nikdo nevidí. Je to tady prodyšně odlehčené, odzvučené, aby to nikdo neslyšel. Je, dobrý den. Je. Dobrý den, máme spolu zkusku, že? Dobrý, dobrý, Kovačka, Borek. Zdravím. Dobrý, Borek, dobrý. Tak. Tak, jsme tady, tak, konečně se vidíme. Tak, mám pro vás takové kuchyňské vynález, takové zlepšovák, člověče, mám to tady namalovaný na papíru, jo? Nemám žádnou projekci, mám to vlastně jenom takhle na papíru.
Borkovo udidlo, top udidlo, takový lehký zaudidlo. Jo, skládá se to ze dvou kastrolů. Kastrol číslo 1, kastrol číslo 2. Jo, když máte třeba nějaké staré smalťák, abyste ho nevyhazovali prostě na smetiště, jo, aby se prostě šetřilo prostě ta planeta, aby jsme nějak ušetřili, tak vlastně z kastrolu číslo 1 si uděláte díru, tady budou oštěpky z nějakého třeba ovocného dřeva. Kastrol číslo 2, tady se udělají díry a tady se bude udít. Tady to téma je to slivovice. Ne, ne, super, díky. Bohužel nemám ještě tam prohledek. Tak... To nevadí. Vy se nedáte? Jste v práci, že? Přesně, v práci. Jo. Tady vlastně bude ta komora, kde bude prohodit vlastně ten vzduch, jo, tady budou takhle díra na luft, jo, takže takový princip prostě udírný, že pod tím bude zapálný, pod tím bude dvoukolák. Kdybyste něčeho nerozuměli, tak to mám vlastně tady, jo, tady mám vlastně půdorys, namalovaný půdorys, jaké velikosti to je. Jo, vleze se tam zhruba dvě kuřecí stehna, nebo třeba dvě ryby vyfiletované, klobásky můžete udít, sýry můžete udít, vlastně všechno, na co máte chuť. Tak, nějaký dotazy? My bychom to právě potřebovali nějak zapatentovat, jo, aby nám to, aby jsme s tím mohli prostě, víte, tady jde o obrovskou sumu peněz, jo. Dobře, dobře. Tak ochutnám tu vašu slivovicu, jo. Netuším, kde jste vzala. Netušíte? Taková slabunka, to bude nějak tak 37 do 40. Dáte si? Předtím, než se dáme do práce na přihlášce, jako dělat vlastní rešerši, zkusit, jestli někde prostě nenajdeme něco takového zveřejněného. Mm-hmm. Ale samozřejmě to navyšuje náklady. Toho užitného vzoru prostě, když tu přihlášku podáme, tak máte užitný vzor. Jo. A nemusíte to řešit až do chvíli, když to na někom zkoušíte vymáhat. Což je otázka, tak jestli ten někdo... Jak řetiskuje, že? Ono je pravda, já vám to můžu ukázat z praxi, já to mám tady, chcete to vidět? Jako když jste se s tím nes, tak si myslím, že... Tak já vám to ukážu, se napiju na vás a... Tak, víte, já jsi to maloval, čověče. Já to vlastně jako ještě nemám to, víte, takhle teda. Já, to je vlastně takový polotovar ještě, jo. Já na tím ještě vlastně musím zapracovat, protože já nemám doma dílnu. Víte, jo. To je vlastně ten spodní, jo, to jsem takhle maloval, jo, tak to budou ty oštěpky. To je ze starého prostě papiňáku, co má prostě každé doma, jo. Papínu v hrnec, tlakový, rozumíte? V tom je tlak, tak ve mně, já mám taky vysoký tlak. Na to se dá tady takové staré smalt, kde prostě udám díry, jo, tady takhle bude díra na luft. Takhle prostě tady taky ještě udám jednu díru, jak to má jakoby silnější. No a toto vlastně je, k mikrovlnce se dává, jsem nikdy nevyužil, jo, takže to se tam takhle dá. A na to se dá potravina, surovina, která se bude udít. Jo, zadělá se to prostě, půjde luft tady a tady. Perpetuum mobile, ne? Co si o tom myslíte, koupili byste si to? Vážená vaše vaří, nebo co? Vždy, no, ale... Jo. A jo, že jako nandíte, tady svobodná, ne? Nejste svobodná? No nevadí, takže k věci, takže jak to teda uděláme, no? Ať to nezdržujem. Necháte si to tady, nebo to si mám vzít, aby mě to někdo neukradl ten nález? Ideálně, když nám to necháte, pokud budeme dělat na té přihlášce. Tak si to teda vyfoťte a zapracujeme na tom, jo? No kolik? To by mě zajímalo, kolik to stojí. To je další věc právě. Můžete, ale nedávejte to na žádný bado, Instagramy a tak, jo? Můžete takhle se mnou, nebo... A nemáte, doufám, Huawei. Aby to Čína neví. Žádný TikTok, nebojte se. Jo. Jo, máte, jo? Takže říkal jste 30-35 tisíc, jo? Bez daně. Bez daně. Můžeme se domluvit, ne? Bez daně. Bez papíru. To je moje osobní číslo, takže tam můžete poslat. Jo, to můžu furt, jo? Telefonovat, faxovat, dobrý. Tak jo, tak díky moc. Díky. Rád jsem vás poznal, vás taky. A pojď mi jdem. Tak díky, naschle. Tak, patent je pošefovaný a teď můžeme jít na vlak. Pojď jim. Studentskou zvýhodněnou skupinovou. Pravda. Dva lidi. Takže dvakrát do Moravského Krumlova. A loni jste nám dodávala ale tu slevu. No. Já bych vám dal slevu. Seniorsko. No, vám dám senior. Jste si vedle taky, jo? Tak na zdraví. Dneska budu zauzovat na dvoukoláku. A protože nám dvoukolák vždycky vyhazuje šarinu, jsou bez produ, tak jsem se rozhodl, že dneska nenechám nic náhodě.
takže by tady pálili mrtvole. Nebo velblodí hovna. Zase, mohl bych si tady nahodit dvoukolák? Dvoukolák a potřebuji kousek šťávy, víte? Mě to furt vyhazuje pojistky. Nejste kompetentní, jo? Nemůžete mě to dovolit. Ježkovi oči. A kdybych si tady mohl zapojit, nevíte? Jo. Dobrý den, prosím vás. Jsme tady správně v elektrárně? Jsme? Jste. Prosím vás, my jsme potřebovali zapojit tady dvoukolák právě. Právě to potřebujeme nahodit, jako jestli nám to vyhazuje pojistky i tady, víte? My máme právě dvoukolák. Kde vám to vyhazuje pojistky? Víte, nám to právě vyhazuje. Jo, my máme takhle dvoukolák a nám to vyhazuje pojistky. My jsme si takhle natáhli prodlužku a... Nemůžem? Tak... Jo. Že my bychom to chtěli vidět, jestli to vyhazuje i tady, víte? Já se nebudu ptát, vole, prostě si natáhnu šalinu, vole, a... Pojď. Jste natáhnu prodlužku, můžu? Jenom takhle. Jdu. Tak. Pojď, pojď. Tak, no. Jo, ještě. Drž vrata, jestli to nezavře. Tak a... Kdo se moc ptá, nemá nic. Já mám šalinu ze jádra tady. Tady si sednu a než nám Vašek zajistí další prodlužku, tak se nasvačím. Karle, zdár, vole, zdár. Tady. Jo, zahar. A co jsi tady dobrý? Jo, dobrý, vole, mám tady svou šalinu, vole. A co tahneš? Já ti ukážu, pojď, vole. Pojď, pojď si pojat. Tady si to můžu vyvalit? Tak, dívej se. Pařížáče, kde jsi, vole? To je zdravý, to je salát. Tady mám dvoukolák. No a tady mám svou šalinu, dívej si tam svou, vole, z jádra, tady přímo. Protože, vole, já budu udít dneska. Abych, vole, ti nevyhodil pojistky, víš, nám to vždycky vyhazuje pojistky, vole, a dívej se, no a teď jsme v***u, vole, chybí nám půl metra, to nemohli ty Dukovany postavit o půl metra blíž? Mám prdusku. Jo, jde mě, no, to je bomba, super, tak, no a jede to, vole, jede to, pojď, dáme si kořálku, jede to, to je od Borisa, dal mě dvě, ale jedna už padla, víš? Ročník 2021, 51 švestka. Respekt. Tak, přijeli jsme do Mohelenského dvoru a vyskládáme si, vole, Borku vynález, vole. To je takový polotovar, ten ještě budem dodělávat. Budem potřebovat pánvičky, prkínko a svačinu. No a samozřejmě, vole, potřebujeme na to zauzení nějaký ty piliny. Ty samozřejmě nemám, takže, vole, řeknu Karlovi, ať mě nějaký dá. Karle, prosím tě, potřebuju nějaký piliny na uzení, vole. Ale nemám, ale tady je pila, tak si můžeš zajet. Tak jedem, Karel nám zařídí piliny. Ty p***o, to je párník, vole. Tak jedem, vole. Čo? Nejdem. Baterka p***i. A tě mám tě roztlačit? Je se nabízí mě, že mě doveze na pilu a golfové vozík nejede. Jedem, pojď, vole. Pila je
k***a. Zár, vole. Pomož mě, k***a. Má tu tu nosnost? K***a, díky. Zár, Borek. Čau, Jarda, ahoj. Dáš si? Nemůžu, ještě řídím, takže jdej si za mě. Já si dám, ty posledně mi, ale potřebuji nějaký piliny, máš? No mám tady docela dost, jaký si představuješ. Nějaké důb nebo ovoce, máš ovocný? Našel bych tam. Jo? Trošku jo, takže můžeme to jít nějak. No tak jdem, vole, nesíháme, pojď, Kořek nám tady dá, vole, ovocný piliny. Ty tak máš nějaké pytel, vole, že bych si tady vzal kus pilin? Tak můžu si vzít toto? Podrž mě to, prosím, já stojím hole na záda, vole. Tak, čo. Jsi to bude vzít? Jo. Ne, ty čo. Tak pliny na zauzení máme, vole, a teďka nám schází už jenom jed pro ryby. Takže Karle, jeden pro ryby. Jeden. Ryby. Zdár, Borek. Zdár, chlapi, zdár. Tak máte tady někde nějaký ty rybičky? Tady co? Tam je hovno, tady jsou. Tady tohle je sivé nálpsky, to má takový červenější maso trošku, víš? Je to lososovitá ryba, že? Takže to je podobný... A je to evropský druh. Evropský druh to je. Jo, Siberu je několik typů. Nebo když se večer ožeru, tak se takhle taky cepu, vole. Dáte si? Máme štátkante. Jo, tak no. Nějakou kulturu štávní. Můžeme dát ode mě, tak vyšerujem, no, tak dáme jednu tu, jednu tu. Jo. Tak a složí, mistře. To je moc, 2,50, 2,50 tak akorát, že? 1,50, 2,50. Tady to má, myslím, má 58, to už je to je zbytečný, jo. Je lepší. Je, že? Je lepší, no. Já to budu lehce zauzovat. Mám takový udítko, tak to lehce zaudím a pak to jenom popšlenu na pánvi, na másilku, že nejlepší, ne asi. Víš, to je manufaktura. Jeden dělá, druhý dělá. Krásné, že? Zdený, viděl jsi někde korybu? Tak jo, tak já se rozloučím. Tak chlapi, tak díky moc. Díky moc za rybičky a my se zase ozvem. Jo, mistře. Díky moc. Taky, chlapi, čau. Tak, Karle, pojď, jedem. Máme ryby, jdem udít. Čau, vole, vítám vás u dalšího dílu pořadu Kutil ty Borek. Tak, dívej se, tady máme polotovar, vole, udídla, vole, a musíme si ho dodělat do takové formy, aby jsme na ně mohli zauzovat. Takže co budeme potřebovat? Potřebujeme, vole, tady ten starý papiňák, tenhle kastrol, vole, a potřebujeme do toho kastrolu, vole, tady udělat díry, aby ten, vole, kor, vole, vlastně zaudil, vole, tu potravinu tady, jo. Jdem do toho, jo. Podrž mě to tady. Dej sem ruku. Ta baterka je v p***ně. Musím vyměnit baterku. Baterka v p***ní, vole, borci, vole, takhle se nedá dělat, vole. Vám bych fakt, vole, chtěl sdílet 1+1, vole. No, vole, si musíš předvrtat, vole, musíš být čurák. Dívej se. Tak. Kastrol číslo 2 máme, teď jdem dělat luft. Zdraví. Tak ještě si uděláme luft, tady díru takhle na luft, jo? Tak můžeme, jo? Tak vole, hej, je tam. Luft, hej, jedna, dva, hej. Hej, cigánsere, hej. Tak začínáme, jedem klapka. Tak přátelé, udidlo už mám celá hotový, vole. Aby jsme mohli udít, tak si musíme namočit štěpky, vole. Ne štětky, ale štěpky, vole, jo? Ty máme tady. Tak dívej, tady máme krásný ovocný dřevo, vole. Tak a necháme to, vole, namáčet, vole, jo? Aby nám to udělo, tak to musí být samozřejmě mokrý, vole, že? Protože, vole, to tak je prostě. Tak, nabrosím si knajf. Tak a byli jsme v nemocnici na Áru. Dali nám ryby.
Máme krásného čerstvého sivena, vole. Které, vole, vykuchané, vole, jo, je vydlabané a my si s tou dáme filety. Jedeš. To dáš psovi, vole. Máš krásný filetek, vole, ze sivenka, vole. Tak, Karel se nažere a ryba zůstane celá. Chmelový smuty. Co já jsem se nafiletoval, vole, v truhu, vole, sivenu, vole, lososu. Kámo, tolik z ryb ani neviděl v zoo, vole. Ryby jsme si, vole, očistili, nafiletovali a teďka je trošku nasolíme, jo. Hele, nutno říct, vole, že ty ryby, já je nebudu udit, jo, já je budu jakoby lehce zauzovat, vole, takže to nepotřebuje žádný lák, rozumíš? Stačí jenom sůl, je takhle trošku sole, nebo soli vlastně, ať nejsou jak babiša, a, vole, dáme na tu čerstvou bylinku, jo. Z bylinek mám nejradši tymián, vole. Samozřejmě, marihuanu už ne, vole, jo, už není mě 10, vole. Krásný filety ze sivenka, vole, aliaského, vole, máme, vole, nasolený, máme tam bylinky, ale chce to pokapem citrónem, vole, jo. Tak, jeden. Nechám marinovat tak půl hodiny, hodinu, protože to nepotřebuje díl. Pařák, vole, uzené. Musím si najít výkres a zkontrolovat, jestli jsem to všechno navrtal a udělal správně. Zkontrolujem to, jestli to mám všechno v pořádku, jo? Tak, K1, K2. Dobrý, sedí to. Jdem udit. Tak, udidlo máme sestrojený a jdem vyzkoušet, jestli bude vůbec fungovat. Kámo, vole, na to si můžeš dát tady šuli, na to vůbec nehřeje, vole. Ty dukovaný, vole, asi vyply. My než začneme vařit, to bude půlnoc, 5 hodin už. Kaž? No 5 hodin. Dukovanek jsme to asi nevyhodili, valí to. Tak si tam dáme štěpky. Udidlo valí, ale potřebujeme, ať se nám ty štěpky víc rozvalí, jo. Rozumíš? Ať to prostě lehce zaudí. No, máme chvilku čas, tak jdem zkontrolovat Karlův sklep. Pojď, jdem. Tak jdem na to víno. Co tam máš za víno? Hele, určitě něco vybereme. Jdu do kostnice, vole, jestli tady nám nějaký lepky, vole. Tak, tak, co máš tady za ty vína? Nám by se hodilo nějaký bílé, polosuché, lososovité ryby. No, profík, to se vyzná, vole. Cítím takový lesní plody, lehkou kyselinku, vole, lehce trpité. Kolik druhů vína tady chceš mít zhruba? Ale už teď je to tady takhle naskládaný, ale v restauraci máme určitě přes 100 druhů bílého a přes 100 druhů červeného vína, takže já si myslím, že tady bude několik tisíc lahví. Ty vole, dívej se, několik tisíc lahví, vole, 100 druhů červeného, 100 druhů bílého, vole. Co, no neber to, vole, sem přijedu potom, aj můžu? Tak, a ještě tady dáme. Do třetíce. Taky tlačí. Ale já bych šel do Riňáku. Šel do Riňáku, ano, je to tak. Nebudem nic vymýšlet, vole. Rizlík Rizky, náš favorit. Jdem do něho? To je ono. Tak, víno jsme si vybrali, vole. Udírna jede, vole. Tak jdem zauzovat. Tak, samozřejmě takhle kůží dolů, jo. Tak, máme tam 3 filetky a udáme druhý patro. Dívej se. Kladeš to tam. Tak, máme tam 2 patra ryb a udíme studeným kouřem. Stačí nám půl hodiny, 40 minut maximálně, že my to nechcem vyudit, my to chcem zaudit, my to pak ještě budeme dělat na másle a na bylinkách. Čau, ahoj. Vy jste výherci, tak poté, já vám na kořálku aspoň, dáme si. Dár, vole. Dár, Borek. Mě neseznámíš? No. Ahoj. Čau. Gentleman, vole, pěkně voníš. Na zdraví, borci. Chlapi, ať to dneska dobře dopadne, vole. Tak zkontrolujeme, jak se nám zauzují ryby. Že to voní jak sivině, vole. Cítíš to? Bereš to? Tak, dívej se. První várku ryb máme zauzeno, tak je vytáhne. Dívej se, mně se líbí, vole, když my natáčíme, vole, tak přijdou se dívat, vole, jak točíme, co říkám, jak grindám, vole, jak to natáčíš. Ale když se zeptám, kdo se kořálku, tak nikdo nende, vole. Jeden, dva, tři, jenom 4, nikdo víc? Zdár, vole, jak složí, vole, chlapi, a buďte dobří, nebuďte koti. Přátelé, než se nám doudí druhá várka ryb,
tak si nachystáme, vole, na salát lehké francouzské dressing, úplně obyčejné základní, na které budeme potřebovat olivový olej, balsamico, vinný ocet a med. Samozřejmě sůl, pep, to nemusím říkat, že? Základní vinagret se dělá v poměru 1:3. Jeden poměr octa a 3 podíly oleje. Mám tam med. No, to je ono, dívej. To je slíz, vole, pořádné. A jdem tam zamíchávat olej, jo? No a děláš takové základní francouzské, vole, základní francouzské dressing, což je vinagret. Jsem tam zapomněl základní věc, vole, což mám rád, protože já jsem tlustý, rozumíš, já necukruju, vole, takže kdo to má tak jako já, tak místo cukru dá med. Teda med. Hořčicu. Já jsem zvolená jen to. Tak samozřejmě dáme tam, vole, francouzskou hořčicu, protože to francouzské dressing. Zamícháš to. Tak, dívej, teď to ochutnám. Myslím, že to je výborný, bez tak. Mňám. Dívej se, Borkovo udidlo 2023. Handmade. Handmade. My English, vole, very, very bad, ale dobrý. Tak, jako přílohu k sivenu jsem si vymyslel malý brambory, takzvaný grenaille, který jsme si uvařili dopředu, překrájíme si je a opečeme je na másilku s nějakou bylinkou. Tak jdem na to. Mezi tím, co si tady takhle krájíme ty krumple, se podíváme na rybu, zjistíme, že borku vynález funguje, krásně se to zauzuje, no a budeme pomalu finišovat. Teďka si chystám salát, protože ta ryba samozřejmě snese i salát, jo? Aby to nebylo suchý, tak si k tomu takhle dáme salát. Tak, máme nachystaný salát, máme nachystaný dressing na salát, máme nachystaný krumple, máme ryby a jdeme se přemístit do části, kde to budeme servírovat. Pojď ve mně, co a jdem. Tak. Vemte něco, vole, čučíte tady, vole, jak hovno, vole. Tak hele, přesunuli jsme se do těchto krásných prostor, do Mohelenského dvora, kde budeme servírovat naši krásnou zauzenou rybu, opečený grenaille a salát. Začneme tím, že začneme opíkat brambory. Tak a samozřejmě, co by to bylo za opíkaný brambory bez bylinky, jo? Mám rád tymián, vole. To tam takhle dám. Mezi tím, co se nám dělají krásný, kulatý, mladionky, grenaille, tak si nám mícháme salát. Do větší misky. No a dívej se, ještě do salátu takhle přidáme rukolu. A smícháme s naším vinagretem. Tak, ale chce to promícháš, jo? Nesmíš to udusat, salát musí být křehké, vole, krásné, nadýchané, vole. Jak borku v pupík. Tak, první ryba hotová. Ryba rovná se samozřejmě máslo. Tak, teďka to otočím a za chvíli sem pustíme nenažranou smečku. Tak, dívej se, naberem brambory. Tak, dáme tam rybu. Naservírujem. Dívej se, dáme salátek. Krásně nadýchané, krásný letní salátek. Ozdobíme krásně klíčkama. Takhle nazdobíš. No. Dnešním hostům budu servírovat krásného sivena, lehce zauzenýho, s krásnýma mladýma jarníma bramburkama, lehké salát s francouzským dressingem. No. A popřeju jim dobrou chuť. Tak co, tak přátelé, tak pojďme, kdo je tady na to žrádlo? Kolik vás je, k***a, mám to dost? Dobrý, pojďte, chlapi. Pojď taky, dědo, vole. Usaďte se, jak jste zvyklí, jo? Žena k muži, pán k pánu. Můžeme nalít víno zatím, Kájo. Vy jste s Borkem vybrali ve sklepě. Rizí Grínský, od Adámka, z Višňového. Tak, Kájo, zatím to rozli a já jdu servírovat.
Ženy zpěv. Tak. Tady salátek, vole, samozřejmě jo, protože salátek se k rybě samozřejmě hodí. A najdu odzadu takhle jako jo. Dívej se, takhle vole jo, hele, zprava samozřejmě slečně, a dívej, abych nebyl barbár, takhle slečně. Zleva. Zleva, je zleva, že? Teď. Tak dívej, zprava, tak. Pane Karle, dobrou chuť. Slečně dobrou chuť. Mohl bych se tím živit, myslíš, vole, nebo co, vole? Tak vypadá. Jo. Brambory, vole. Tak, dobrou chuť. Nakrájel jsem k tomu štrutkina žapího. Tak to je úplně super, vole. Tak přátelé, abych vás všechny chtěl uvítat u slavnostní hostiny odvírání vinného sklepa tady v Mohelnu. Vybrali jsme perfektní víno a připravil jsem si pro vás lehce zauzenýho borkovýho sivena s opíkanýma grenajlama a lehkým salátem. Tak dobrou chuť, přátelé. Můžeme si tak tuknout, ne? Všetci. Na zdraví. Zas mám trojboj, vole. Pivo, víno, slivovica, vole. Přátelé, dávejte si pozor na kosti, protože je to ryba. Ryba obsahuje co? Kosti, jo. Takže když tam nějaká kost bude, tak jako to mě to promiňte, takže radši dvakrát měř jedno řeš. U čerstvé ryby jako nemůžeš jen tak vytahovat pinzeto, ty, no, protože to nende, jo? Tak dobrou chuť. Dobrou. Co mám dobrý? Vinagret. Vinagret? Mám dobré, že? Na to, že jsem to dělal v půl promile. No, šlo vidět, že tam něco jako uliklo, ale... Fakt je to moje první ryba, kterou vím a je fakt dobrá. Fakt jo? Fakt se povedla, určitě. Tak co, kuchařu, co na to říkáš? Jo, dá se to. Dá se to? Jdeš, řekni výborně, ještě jedno. Ty tak co, kuchařu, jaký to je? Výborný. Fakt je to výborný? Čověče, kuchař už mě to pochválí, vole. Slunce voní. Ale jo? Když viděl ten výkres, tak nebyl jasný, že to klapne. Fakt? Jo. A vás se není nejradši, vole, pivo z Lihovicu. Zajdem pro další, ne? Asi jo, to víno, víš co, rozumím. Já jsem jeden čas přemýšlel, že vole zhubnu, že budu pít víno. Já jsem to vyžral, vole, byl jsem takové jako dobré. Pak jsem si koupil druho. No a vole, byl jsem jak vyplé, rozumíš, vole. A máš žižeň, vole. Tak, své hosty jsem nakrmil, všichni jsou na jezení, mají talíře jako alabastr, borkovo zaudidlo fungovalo, všichni se baví, jo. Já si myslím, že tenhle večer dopadl krásně. A tímto se s váma loučím u dalšího dílu pořadu Borkova show. Zdar! A zdar!